Dobrý den, tak jsem si na svatky udělal radost. Dovezl jsem si z práce tiskárnu P1S a všechny filamenty, které máme dodělané, které nejsou Bambulab. Samozřejmě vždycky si to, ale už to nechceme. Takže všechny filamenty, které nejsou Bambulab, jsem si dovezl z práce a řekl jsem si, jak s tím naložit. No, jak s tím naložit? Udělal jsem si to, že jsem si stáhl megalomanský projekt, jako fakt jako brutální, což je Tyrannosaurus. Jo, takže to je přes metr vysoký, přes metr dlouhý model, který bude asi stát na 10 plat. Teďka si se nemývím. Teďka jede třetí plato. Teďka momentálně jede Creality Dual Silk, potom jede Esan Translumen peláčko. Tady je Aurapol zelené a ještě tady mám někde zase Esan, ale zelený Translumen. Budu to kombinovat, bude to snad trvat 50 hodin, než to všechno vytiskne. Spotřebované 2,5 kg filamentu, ale normálně v práci bych to tak asi nedal. Jo, mám to tady přes svátky. Ale proč? Protože opravdu budeme fungovat už tento rok fungujeme čistě jenom na Bambulab. P1S, špulka, nešpulka, zkrátka budeme fungovat čistě jenom Bambulab.